30. ročník okresního přeboru v přespolní běhu žáků základních škol Trnavský vrch byl velkou výzvou. Ve 4 kategoriích zde poměřilo své síly přes 160 závodníků. Tradice je tady založená velice hezká, Luboží voda to tady už dlouho drží ten závod a myslím si, že ty školy jsem zvykly na ten závod jezdit a je to vlastně takový první přespolní běh vždycky toho školního roku. Těm sportovcům se chce do toho, mají ambice. Jo, že já jsem měla dokonce víc žáků, než jsem mohla vzít, jako se hlásilo, který by chtěli se mít. No já celkově to hodnotím, že před Lubošem klobouk dolů, protože udržet takovou tu soutěž 30 roku, to teda je opravdu úžasné. Navzdory nepříznivému počasí byly závody protkány výbornou atmosférou. Žáci se s velkým odhodláním vydali zdolat trať, která je letos dokázala překvapit. Všechna děvčata a mladší chlapci se popasovali s 1,5 kilometru. Starší chlapce čekalo zdolání kopce 2krát a trať o délce 3000 metrů. Tak jako ten terén byl celkem náročný potom, ale jinak jako v pohodě. Trať byla hodně do kopce, ale jinak to bylo dobrý. Jako dobré, akorát jsem mi čekala, že všichni to tak na začátku rozpálí a pořád jsem si říkala, kdy už je cíl. Strašně moc jakože kopců, jako fakt náročné. Hodněkrát jsme se tak postupně přebíhali. Cítila jsem se dobře až do toho, než nám řekli, že poběžíme do lesa do kopce. Ten kopec tam je úplně zhroutil. Tak já si myslím, protože jsem tady už po několikáté, že opět byl skvělý ročník, akorát to počasí dětskám nepřálo, ale bojovali všichni statečně. Byla jsem v cílové rovince, vlastně sbírala čipy a musím říct, že opravdu děcka běžely na doraz a vynikající výkony tady byly, skvělé to bylo. A když to počasí nevyšlo tentokrát, tak ta atmosféra tady je příjemná. A co jsem viděl jako za účastníky, sportovce, kteří závod běželi, takže byli taky takový nachystaní na ten závod a možná trošku je překvapil ten kopec, který byl docela velký, takže někteří závodníci, kteří přepálili začátek, tak v kopci už nemohli, ale to k tomu patří asi. No, čekala jsem to lehčí, jako. Trať je náročná, z kopce do kopce, jako děti si zde máknou hodně. Kouzalo to, ale jsem spadl tam do tom kopci. Ten kopec je opravdu zabijácký. 2krát to je nechutné, ale zase mě ty kopce sadou, takže bavilo mě to moc. Já ještě jsem neběžel a dám 5. místo. Ale on to vyhraje, Myslím, že já jsem favorit, jasný. Ani jednou jsem nezastavil a za to jsem pyšný na sebe. No, znamená to, že jsem vyhrál že i minulý rok, jak jsem tak nějak doufal, ale protože jsem mladší v kategorii, tak jsem si úplně nebyl jistý. Start byl dobrý, sice jsem se trošku jako bál, že mě tam někdo podkopne, ale dobré, spíš ke konci už jsem moc nemohl. 2krát jsem tam spadl. Ale dneska se mi nepovedl start, vyzvala se mi tam trochu bota, ale já si myslím, že je dobrý výkon. Ten kopec byl hrozně zákeřný, druhé kolo. A pak už to bylo jakože lehčí výklus takový. No tak docela dobré, párkrát jsem tam málem spadl na tom blátě,
Při tom dnešním počasí, jako všem těm klukům, co startovali teda v těch starších, tak opravdu klobouček, že to zvládli, že to nevzdali, protože to bylo fakt jako strašně náročné. V posledních letech si může Trnavská škola díky sponzorům zajistit nejen pěkné ceny, ale také elektronickou časomíru, která zrychlí a zjednoduší vyhodnocení výsledků. Poděkování patří také všem kantorům, kteří motivují děti ke sportu a pomáhají v průběhu závodu. My dvě jsme zastavovali teda dopravu a pocity jsme měli smíšené, když někteří šoféři teda byli docela nervózní, že tam musí kluk stát. Závod každoročně skvěle organizovaný, dobře to odsypalo, trošku počasí nám nepřálo, ale děcka na to byly připravené. Opravdu dobrá organizace, jakože fakt nečekáme moc dlouho na starte, takže nemrzneme tam dlouho. Zábava, je to super. Je to boží, jo. Jo, je to dobrý, jsem tady poprvé. Zatím mě to baví. Blahopřeju všem, kteří se té soutěže zúčastnili, obzvlášť těm, kteří se ještě navíc umístili. A do budoucích kol jako okresních přeju všem těm, kteří se nominovali, aby vlastně jenom dokázali to, že v nich je daleko víc, než si myslí a dokážou to těmi dobrými výsledky. Obzvlášť kulatý ročník tohoto významu této soutěže má pro nás, pro obec, velkou váhu. Jsme jedni z těch, kteří podporujeme a rádi podpoříme i do budoucna. Před chvílečkou skončil 30. ročník Trnavského vrchu. Je to okresní přebor v přespolním běhu, který má tak dlouholetou tradici, za což jsem hrozně rád, že nám ty školy tady jezdí pořád. Začalo to v roce 1993 a do dneška prostě závodíme, pravidelně přijíždí 15, 18 let, to přijelo 19 škol a na startu bylo v každé kategorii přes 40 závodníků, takže to je úžasná konkurence, která se v dětských závodech tak často neobjevuje. My jsme za to rádi a proto se snažíme vlastně v každé kategorii ocenit prvních 10 nejlepších závodníků nějakou věcnou cenou, třeba drobnou, ale prostě vyceňujeme prvních 10 závodníků. Start!